Já určitě hodnotím tuhletu konferenci velmi pozitivně, protože pro mě to byla jedna z mála konferencí, která měla naprosto jako biznisový přesah. Já na tom oceňuji nejvíc to, že tady bylo spousta hostů, kteří nejsou z reality. Že na všech ostatních konferencích se vlastně potkávají lidi a speakři, kteří jsou v realitách. A tohle bylo vystoupení úplně z té kostky naší realitní. Ale oni ty principy vlastně fungování biznisu jsou ve všech oborech stejný. Takže to oceňuji na té konferenci. Byla tady skvělá atmosféra, skvělý prostředí. A já jsem hrozně rád, že ta konference proběhla a byla velmi úspěšná za mě. Tak my jsme přijeli na tuto konferenci z jižních Čech, z Českých Budějovic a moc jsme se těšili a čekali jsme vlastně, jaký to všechno bude, protože to je první konference. Já jsem mile překvapená a musím za nás, za všechny z Českých Budějovic poděkovat, protože pro nás to bylo velice přínosné. Dozvěděli jsme se spoustu informací a doufám, že je budeme umět použít. Těšíme se na další konferenci. Nám se na konferenci velmi líbilo, líbilo se mi mě osobně seznam hostů, spousta nových informací, no a vůbec téma, ty realitní týmy, ty jsou pro nás třeba konkrétně v Šumperku velice aktuální. A ještě teda jeden vzkaz pro realitní týden bych tady měla, oceňuji aktivity vedoucí k tomu, aby se realitní prostředí zkvalitnilo, my se toho rádi účastníme a hrozně to podporujeme. Dík moc.